Tak čau, já vás vítám u nového videa. Jsem na té velký dobrý, kde budeme síťovat pozemky. Nemám hotovou ještě skrývku té ornice, myslím si, že to dneska dojedu. A ještě bych se možná mohl začít věnovat tomu kufru, když to stihnu. Už mám i model. A můžete vidět tady. Akorát teda já koukám. Jo, schválně se podívejte, já to budu jenom někde překlápět nebo mírně hrabat, protože tady jsem třeba 15 cm podhráblej na tom kufru, už jenom tím, že jsem sundal tu hornici. Je to takový zvláštní, moc se mi to nezdá, ty vejšky, ale mělo by to být v pořádku. On je teda tady nějaký bordel v nadmořských vejškách, protože když jsme to dávali dohromady, já vám to ukážu, vlastně tady ta stavba, tak to je vlastně druhá etapa, první etapa byla někdy před 10-15 lety. To jsou ty domy, co už tady tamhle. A vlastně tamhle, jak jsou ty auta, tak je naměřená vejška, vám to ukážu. Já to mám tady. Jo, tam by mělo být 413,82, já tam mám nějakých 60. Jo, takže to nesedí o nějakých 20 cm. Zavolali jsme si na to i geodety, ty mi potvrdili, že vejška vlastně co ukazuje mě, takže sedí. Takže co se asi stalo, to provedení té stavby prostě bylo jinak, než mělo být. Evidentně to nikdo neřešil. A tady dál by ty vejšky měly sedět, že nám se změní, jsme se dohodli vlastně i s projektantem, ten první sklon bude prostě jiný než podle projektu a pak se to všechno zachová. Takže by to tady pak všechno mělo sedět podle toho, co mám já. I co vidím, ty geodeti mi to potvrdili. Jo, a já ty nadmořské vejšky mám i tady promítlý v té koordinačce, takže tady je třeba nějakých 417,6. Já teda nejsem úplně přesně tam, ale jo, já když se kouknu, dám si to na těch 417,60. Jo, když to mám teď, tohle by měl být asfalt. Já to mám odsazený jenom 35 cm teďko. Měl by být 40 nebo 44, tuším ten kufer, ale my to budeme dělat až po zimě, někdy ty povrchy. A vlastně teď se tady projedou sítě a bude se to dělat na podzim, zimě, takže bude bahno, bude do toho pršet, takže se ten kufr bude stahovat. Takže jsme tam nechali 10 cm vůli a pak se to prostě doupraví ještě před tím kufrem znova, ale myslím si, že, nebo zkušenosti máme takový, že to pak bude ještě stejně ve finále víc, protože to bahno se bude stahovat, aby se mohlo dělat. Takže proto teďko takhle těch 35 cm. Takže já doufám, že to dohrábnu tu hornici, nevím, jak budu mít auto teda dlouho.
Já jsem bez auta, jede udělat beton, zase jinam na stavbu. Já jsem teď přijel, jestli mu to vyškrábnu, ale on to měl čistý, tak... Takže já si tady najdu nějakou činnost, než se vrátí, bych mohl tohle přihrnout. Nebo si to tamhle víc nachystám. No. Udělám tady nějaký sjezdy, protože tamhle už najíždět nebude moc. Tady ještě můžete vidět, jo, že jsme prostě vylítli do té pšenice. Jo, nešlo to jinak. Ono to tak bylo teda i domluvený, já jsem se snažil to oddálit co nejdál, aby si to stačili sklidit. No nestalo se tak se prostě dohodlo, že jsem zase najel s traktorem, zmulčoval mi tady pruh vlastně pod tou komunikací tady. S tím, že prostě, aby se toho minimum jako zničilo. Nevím, jestli si přejedou pak i tady na to posekat, pár pytlů tady bude. No, tamhle to jim zůstalo. Oni s tím i počítali, jo, když to sázeli, prostě věděli, že se to může stát. My jsme se tomu snažili co nejdýl vyhnout, ale nebylo by tady co jiného dělat. Takže já si to tady nachystám nějak, on se vrátí plus minus za hodinku, si myslím. Myslím, že říkal, že jede do té Hostouně, to je tady odsaď asi 10 km. Musí teda na Kladno, na Zapu pro beton, ale myslím si, že hodinka půl. Pak budeme pokračovat, jestli nás teda nevyžene déšť.
Já to budu mít skrytý, tu hornici. Jsem rád, že to klaplo, honí se tady nějaký vraky. A teď už, kdyby jich ta jedna fůra, kdyby zbyla, kdyby musel s Tatrou odjet, tak je to jedno, tak to tady vyházím ven. Takže já ho naložím, dovezem to, pak si půjdu teda projít ten kufr, jak to vypadá. Ale i tady v těch místech jsem podhráblej, jo, tou hornicí. Takže je to takový zajímavý, je to zvláštní. Tady ten terén je takový souměrný, docela, jo, je to rovina, je to teda, jsou tady nějaký ty sklony, je to do kopce, ale je to celkem rovný. A třeba tady v té zatáčce, tak tam hrabat budu. Ale tady teď, když si ťuknu, jo, tak jsem 7 plot. Tady za mnou vypadá na té ose. Jo, tady jsem, tady by to chtělo 3 nahoru. Takže budu hrabat jenom někde, o to je to horší. Takový hledat ty místa a pak nějak, aby nevznikly nějaký zuby. Je to blbý. Jo, pak se v tom bude špatně jezdit. Ale troufnu si říct, že většina toho kufru bude chtít dovíst. Takže uvidíme, co to udělá po těch sítích. Ono to jde dovíst, já to mám teď nastavený na těch 35, on ten kufr bude ve finále pak víc, jo, bude 40-45. Takže třeba to pak bude dobrý, ale říkám to asi až někdy na jaře, jo, to jsem dostal info, že my teď uděláme jenom sítě, já tady na ně ani nebudu, přijdou na to jiný kluci, kompletní parta. Takže já pojedu zase na další stavby. Já jim musím teď nachystat kufr vlastně ideálně. Tady ten příjezd, touhle ulicí dozadu, oblouk a ještě jakoby směrem tamhle k tomu remísku. A tady ten vršek není důležitý, jo. Oni budou muset vyjet kanalizaci a vlastně tamhle, jak to dělá ta další firma, jak tam stojí ten vakr kolovej, tak to musíme dojet tam, aby oni mohli se na nás napojit a jet tu kanálu dál na té jejich akci. Takže takhle to je, takže já musím nachystat kufr vlastně jenom tam, kde oni teďko pojedou s tou kanaldou. Takže doberu tady tu hornici a pojedu si to projet a nějak to naplánuju.
Tak už nás to chytlo. Naštěstí teda to fakt máme skrytý, takže jdeme vyjet ven. Já si zajedu natankovat na firmu, než to tady ubahním a to bude teda pro dnešek. Pro dnešek asi všechno. Tak se mějte a u dalšího videa. Čau.